Před pár dny jsem hlídal zločince ve vězení, ale bohužel dneska se to trošičku obrátilo, protože já jsem ve vězení a chci z něj utéct. No uvidíte, jestli se mi to skvěle podaří. Vidíte lidi u nové hry, která se jmenuje Super Prison Escape. V této hře máme jeden jediný cíl, a to utéct z vězení. Já doufám, že se nám to dneska podaří, protože jsem na začátku tady měl krásnou malinkatou cutscénu, ve které jsem zjistil, že jsem už z toho vězení utek. A vlastně policajti mi opět totálně tady naháněli všude možně a to bylo všechno, takže pojďme se mrknout, co se teda bude dít dál. Vidíte sami, že tady budeme mít evidentně asi nějaký jakoby interakce, kde vlastně my se budeme muset vždycky dostávat někam a třeba se pod něco schovat. Takže pojďme se schovat schválně teďko tady takhle sem, že jsme třeba sem dali tohleto a schováme se krásně do popelnice, aby nás prostě nenašli. Vypadá to jako docela zajímavá hra, taková prostě, že budeme fakt muset nad tím přemýšlet, co a jak budeme muset dělat, což na jednu stranu mě se celkem líbí. Takže pokud se vám video líbí, dejte samozřejmě like, budu za to moc rád, když nahodíte like na to videjko a nebo když třeba i hodíte odběr, protože aspoň vám nevniknou další videjka, kde prostě budu dělat takovýhle různý kraviny. Samozřejmě budu moc i rád, když se třeba by the way kouknete do popisku na merch a my už se jdeme do toho instantně vrhnout, takže dáme next stage, máme tu druhou stage a my se musíme teďko dostat skrze tady tohleto, takže počkej, jak mám ale dát sakra pryč tady nějaký ty věci, hele kladivo, takže já můžu vykopat prostě džouru tady skrze tu džouru, yes, kámo, utek jsem, vypadá to, že jsem fakt zdrhnul, hej, tak to je paráda, tak to je skvělý, že tím pádem jsme se aspoň dostali ven. A tady můžu sebrat lopatku, jasně, a tu lopatku pomocí té lopatky můžeme zničit samozřejmě tady toto diskat. Nějaký prsten? Jasně, ten prsten můžeme dát jistě těch dvou týpků, aby mě třeba jako uhlídali, jasně, dobrý, hej, dobrý. Oni mu jste řekli, hej, on šel tamhle tudy, jo? Tam to vyšel. Tak dobrý, aspoň jakože jsou rádi, že mají za to ten prsten a my můžeme pokračovat dál. Takže, co tady máme tentokrát? Máme tady evidentně asi něco, že můžeme si sebrat nějaký mlíko? Ne. To mlíko mi nedá, takže to je pěkně naprd. Takže musíme znova, musíme to udělat jednoduše, tak počkej, musíme to asi za něco vyměnit. Máme tady nějaký banán, jasně. Tak za ten banán mu to můžu vyměnit, co kámo? Jo, je moje blbě, aha. Takže můžu sebrat tohoto mlíko a za to mlíko můžu dát tomu týpkovi, jasně. On se napil. Ježišmarja. Oh, ale tady pořád narvačka. Takže v tuto chvíli teda, co teď? Jakože se mám schovat jako právě v té rvačce, jo? Tak to je fajn. No a policajti vůbec jako nevěděli, takže velmi dobré. Pojďme pokračovat samozřejmě se dál. Tady máme evidentně za ty sprchy. Můžu se schovat samozřejmě ve sprše. A tady si myslím, že mě na 100% uvidí, takže to je pěkně naprd. Takže to musíme udělat nějak jako jině, nějak jako chytřejc. Můžeme tady dát páru, takže nebudeme jako tolik vidět. A můžeme si sebrat tady tohleto. Máme teda krásný mop. A vidím to jednoduše, já vlezu teda sem asi nejspíš s mopem, nebo počkej, vezmeme si ještě mejdlo. Ježíš, má jsem dement, já jsem uklous. Takže znova, vezmeme si teda samozřejmě teda ten mop, jo. Vezmeme si i teda tady tohoto, aby jsme tady teda měli nějakou tu páru, teda zatím žádná pára se tady neukázala. No a já teda tím mopem to tady teda krásně vytřu, sebereme mejdlo a půjdeme se teda asi koupat a takhle nás teda nenačepou, protože si budou myslet, že jo, hele, zase nějaký týpek, co se tady prostě jenom sprchuje a je to v pohodě. Pojďme pokračovat samozřejmě dál. Co tady budeme mít dále? Tady vezmeme samozřejmě tohleto závaží, 100 kilový závaží, by the way, to je šílený. A musíme to nějak pořešit. Počkej, co je tohleto? To vůbec třeba vůbec nevím. Můžeme tomu týpkovi dát 100 kilovku nahoru? Na to jasně. A on tím pádem spadl. No a teďko můžeme dát tohoto asi sem? Ne, tak počkej, možná, jo, získal jsem tyč a mám kladivo. A tím kladivem můžu tohoto rozmlátit, nebo kladivem můžu rozmlátit tohleto, nebo rozmlátíme tohle týpka? Ne, on si sebere to kladivo a... My utečem? Počkej, my jsme se dostali fakt na tu zeď a my vás zdrháme? Kámo, ne, tak já jsem jenom na střeše. Tak nic, a já jsem se těšil třeba na to, že fakt jako už jsem přeskočil tu zeď a ono prdlajs. Dobrý, no, tak počkej, tak vezmeme si tady ten mob zase, jestli klasika, tady si vezmeme píšťalku. To je na druhé straně, je, týpek, dobře, takže musíme ho nějak zabavit, no to uděláme nějak jinak, jak to máme udělat? Hele, dáme píšťalku tady tomu týpkovi. Jasně, a policajt teda přišel za ním, že prostě on tam chrápe a nepracuje, jo. Takže můžeme vzít tady toto pivo a to pivo můžeme dát asi nejspíš třeba tady tomu týpkovi, aby jsme se ožrali. Dobrý. Nevím, k čemu by teda byl ten mob, ale řešit to nebudu, protože mi to je opět ta jedno. Jdeme dál, level 8. OK, ten týpek má evidentně nějaký pořádný masíčko. Tady má týpek lupu. OK, to musíme nějak pořešit. Takže hele, cigáro bychom možná mohli dát tady tomu týpkovi, aby teda tomu to zapálilo. No, to jsem podělal. Tak jinak, tak cigáro dáme tady tomu tomu týpkovi, nebo tady tomu týpkovi? Ne. To musíte tak pořešit, jak to mám udělat? Je to, tak možná, dej mi tu šunku. A,
dáme Šunku. Tak Šunku vyměníme tady s tím týpkem? Ne, tak Šunku vyměníme s tím týpkem. Taky ne. Ha, mám lupu. Tak můžu třeba tohoto zapálit? Ne, nemůžu asi cel. Tak wait, tak lupu dáme tomuhle? A tím to zapálím, dobrý. Teď si tam teda můžeme dát tady tu krásnou Šunku, ale co s tím cigárem? Tak jako mám si dát ještě cigáro? Ne. Jo, pozor, teď tu Šunku máme ohřátou, takže co teď? Tak to dáme tomu týpkovi? Ne. Já třeba teď vůbec nevím, počkej, tak to cigáro zapál? Ne, já nevím. Počkej, Šunku jsme tam dali. A teďko vidíme psa, jo, aha, pes chce Šunku. Logicky, prostě pes jde vždycky na jídlo. Až tak koukám, tak dokonce i ten policajt. No, pojďme radši pokračovat dál. Co tady máme? Máme tady nějaký štafle, jasně. A potřebujeme teda sebrat tady samozřejmě mu klíče. No tak, ale jak to uděláme? Můžeme, hele, klíč. OK. Co máme tady? Odpadky a nějaký pilulky. Pilulky bychom mohli dát tady tomu týpkovi do pití, jasně, takže by teda on mohl teda odejít na záchod. Něco v počítači? Ne, vypadá to, že asi ne. Pojďme teda odemknout tady tyhle ty dveře. Týpku, ty můžeš utéct a já si vezmu štafle. Pomocí těch štaflí, tak my můžeme utéct tady odsud a můžeme prostě zdrhnout. Easy. Tak dobrý, stage číslo 10, zase jsme venku. Hele, já nevím, jo, ale proč jsme se furt konečně dostali jako za tu zeď, já se pak divím. Třeba jako se dneska dostaneme za zeď, ale uvidíme, no. My jsme, máme tady nějakého týpka, který tady repuje, to mě tak moc jako nebaví. Musíme jim teda mičudu nebo zapneme rádio. OK, tak počkej, tak rádio dáme tomu týpkovi, jo. OK. Přitipe tady pes, z jeho bav. Takže můžeme si vzít ten basketbalový míč a můžeme teda dát asi koš, předpokládám. A v tom se jako schováme, jo. Jako vážně? No evidentně to fungovalo, takže dobrý. Level 18, 11, 17. Takže co tady máme? Máme tady nějakého Číňana, co tady prodává nějaký věci. Jasně, můžeme vzít lopatičku. Lopatičkou můžeme vykopat tady tohleto. Získal jsem lano, no tak to je docela špatný, protože mě teďko chytli. No tak znova, tak pojďme teda vzít lopatičku, jasně, tady tohoto můžeme vzít taky, tam je had. No to je špatný, jo. Kámo, tak jak to mám teda udělat? Vezmu teda znova lopatku a tu lopatku můžeme dát Číňanovi a získáme píšťalku. Dobře, takže tu píšťalku můžeme dát tady na to, můžeme vytáhnout hada a ten pes se ho bude. Ne, aha, tak ten had instantně půjde potom policajtovi. Já jsem si očekával, že ten pes se toho hada bude bát. No nevadí. Level 12, OK, máme tady teda nějaký v fuzovkách výslech, to není výslech, ale je to prostě to, že za náma přijdou nějaký kamarádi a můžeme se s nima pokecat. Takže co uděláme? Můžeme tady zajít sem i žmara. To je plyňák. Tak ne, to je plynovej granát podle mě, počkej, můžu to teda dát tady k tomu týpkovi? Ne, jasně, můžu si tady ještě tak sednout a pokecat a jak to, že o mě ví? WTF? Jsem tam snad jako jediný, který si přišel s ním pokecat nebo jako jak? OK, tak tady ten granát, když tak můžeme hodit tady k tomu týpkovi tam, na. Chudák. A vzal jsem si uniformu, jasně, a tu uniformu teďko dáme na sebe nebo... Ne, kurňa, já to udělal blbě. OK, to vypadá jako, že my jakoby tady flákáme tady tohohle týpka toho vězně, takže jo, dobrý, dali jsme to. Ty kráso, jsem si pár říkal, co jiného by to mohlo být. A, hele, můžeme konečně zdrhnout. Tak prej ne, no. Dobře, tak pokračujeme dál, musíme vypnout teda ten elektrický proud. Vezmeme si teda lano a máme tady další kočku, jo. Teda, nevím, co s tou kočkou budu dělat. Pojďme než tak tu kočku dát teda sem, aby teda tím prošla. OK, získal jsem nějakou věcičku. A můžu to dát, počkej, to lano, já nevím, co s tím teďko, můžu to nějak teda rozřezat? Jo, počkej, možná tím a tím můžeme teda natáhnout se tady k tomu, ale tomu ne, já přemýšlím, co teď, jo. Hele, hele, tohle jsme své svázali a... Ne, tak to se nepodařilo. Tak co takhle, kdybychom tady tohle týpka... Ne, já vím co, já můžu pořezat ten strom. A to je pilka, mi už teďko došlo. A, můžeme strhnout konečně. Yes, tak jdem ven, jdem pryč. Dělej, zrej, super, jsme venku. Takže už jsme ve městě, ne. Nejsme. Tak to je fakt kravina. No dobře, takže toto můžeme... jo, tak nemůžem. Oni mě našli. To musíme nějak udělat jinak, ty krása. Tady máme nějakou věc, OK, časopis pro dospělé, zajímavý, vem si to, na, a my můžeme jít, OK, tak teďko už se konečně zdrhneme, kámo, protože tohoto je ta finální zeď, už by to konečně mělo fungovat, takže schválně, 15. level, jsme fakt venku, my jsme venku, OK, tak to je dobrý, hele, magnet, jasně, pomocí magnetu si vezmi prosím tě ty klíče, jasně, a my můžeme zdrhnout pomocí tohodle. Takže jedem, ukradli jsme autobus a jedem pryč. Takže velmi dobrý, velmi dobrý, má ještě zdrhaj další, ty kráso. Oh, jak to by mě třeba nenapadlo. Hele, já jsem fakt zdrhnul, jsme venku. No nic, ale lidi, já myslím, že tady bychom to možná mohli ukončit. Vidíte sami, že on už má konečně takový ten normální život, ale...
no, normální život v úzovkách. Takže pokud byste chtěli vidět, jak budu dál pokračovat, no, tak to vidíte sami. Zase mě zavřeli. To je fakt úžasný. To je fakt jakože paráda, no. Jako, co chceš, no. Zase jsem ve vězení, já se na to vykašlu. Jako, nevím, no. Prostě najednou zničili jsme teda jako havarovali. A co se to tady sakra jako teďko děje? OK, můžeme rovnou pokračovat dál do 16. stage a jsme teda nakonec venku, tak dobrý. Takže já bych to viděl na to, že bychom to tady lidi ukončili. Příště budeme pokračovat ještě tak dál, pokud o to máte zájem v tom příběhu. Je fakt dobrý, že jako furt to pokračuje dál a furt se to jako mění, jo, takže jsem za to rád. Hele, uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím. Čus.